Co všechno v dnešním díle uvidíte? Mně došly schody, čili já si jdu dolů někde najít krafták a jdu si dokraftit další schody. A proč to běžím po schodě, když nemůžu hodit perlu? Nechápu, takže perlu. Dobré. A dneska to je bez lagu, jsem fakt rád. Čau, teď tady je Michal, vítám vás u 142. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, jak jste jistě poznali, tak zase budeme pokračovat ve stavbě, snad už to bude na poslední díl ve stavbě naší rozhledny, která je tamhle vzadu, jak koukám, že mám vypnutou tu mlhu, či já si ještě zapnu, tak a máme to teda pokračovat, tak čili já si pouštím stopky, dneska máme pondělí 9. května, teď je 15:30 odpoledne, tak stopky běží a já se na to jdu připravit, takže jinak hrál jsem včera večer malinko za kamerou a kompletně jsem dodělal cestu v Nedru, která vede k naší mob trapce, kterou jsme stavili tam nějaký 4 díly dozadu, takže no to už je víc, to už bude pomalu 10 dílů. No, tak jo. Či ta cesta je tam kompletně hotová, čili v příštím saveu, který bude ve 150. díle, ji už dostanete. Tak jo, a teďka se jdeme malinko připravit tady na to. Takže... Tak, sem, čili... Tady budu potřebovat schody. Břízový schody. To mě asi nebude stačit. Plus nějaký břízový dřevo ještě. Takhle zhruba z těch 44 ještě uděláme to, jak se to jmenuje, schody. Tak jo. Čili sklo mám, schody mám, dřevo mám. Takže mám snad všechno, takže to tady jdeme dodělat. Jo, ještě nemám všechno, ještě budu potřeba ploty a nějaký sleby, jestli mám. Pokud možno též břízový, takže... Mám tu nějaký břízový ploty? Ano, těch máme dost, čili si takhle klidně vezmu. A sleby. Jo, ty mě asi stačí nebo ono. Takhle uvidíme. Teoreticky by mě to mohlo být. Tak. Takže já se teďka skočím ke krafťáku. Dokraftím si schody, že ti mě rozhodně stačí nebo na propojení všech těch pater. A kde pak tady je krafťák? Tady někde, jo. Nechal jsem z tohohle. Ještě ne. Šedesát, no to už mi snad musí stačit. Tak pojď. Ano, tam už se nám to tyčí. Byla to celkem zajímavé tady z té dálky. Je, já tam ještě nemám ani střechu, ty krása. Můžu se nějak vymyslet ještě. Tak pojď. Za to dneska bude lepší, než posledně jsme měli ty laky. To je docela v pohodě. Jasně. Mhm. Čude se... Já nemám to očka, abychom se to osvítil, čiže já se ještě skočím pro nějaký tyčky a uhlí. A dojím se ještě. A ještě nějaký perly si možná dobereme. Čili ještě to nemáme všechno, ještě se vracíme zpátky. V rychlosti, to bude rychlovka. Jdem si dobrat nějaký, dodělat si nějaký torče. Sakra, kam to zase zapad. Tohle tady hrozně nebezpečný, to jich měl zadělat nějak. Tak pojď, takže ještě sem, to skladiště v rychlosti. Jinak chtěl bych vám hrozně moc poděkovat za ohlasy celkově ke koneční sérii, protože ta se teďka poslední, já nevím, 10, možná 15 dílů těší opravdu v ohromný oblibě, takže za to jsem fakt rád. Takže bych se vám za to chtěl hrozně moc poděkovat. 24.
No, musí to vystačit. No, počkejte, ještě vlastně můžu. Aspoň využiju tyhle ty. Tak, teď už to rozhodně bude stačit. Čili jsem na toto chtěl hrozně moc poděkovat teda za ty ohlasy. Jsem rád za to. Tahle konečná série se pomalu se stává nejpopulárnější sérií na mém YouTube kanále, takže jsem rád. No taky kdo má 140 dílů, že jo? Kromě Pedra nikoho jiného neznám. Takže všichni točí 30, maximálně 50 dílný série, bát okolo 140 a ještě furt pokračuje. Prostě tady děláme. A dneska už bych to fakt chtěl mít, když to nestihnu, už to dělám za kameru. A rád bych to stihl. Benoc, to se nám docela hodí, protože aspoň to budeme moc osvítit. A já to tady takhle aspoň provizorně teďka ještě osvítím. Takto, takto. Dobré. A teďka tady jdeme udělat schodiště, tak pojď. Takhle. Třeba nějaký pomocný bloky. A jdu využívat tady takhle tohleto. A ještě jsem si chtěl vzít ty perly, sakra. Aha, že tady se prokopeme už teda. Tam taky obnoví trošku nějaký dřevo. Tak to, výborně, sebereme tohleto. Skopneme tohle. Nejíž já mám pocit, že to vlastně vždycky jako... Ale tam byla nějaká podpěra, že to tady necháme. Tak pojď torče. Ten pevně bude stačit takhle. No počkejte, já dám na to na strop. No ne na strop, jako do rohu. Naproti sobě. Sklo. Vlastně ještě ani nevyšel jeden díl z tohohle. Tyhle ty stavby, čili ani vlastně nemůžu ještě reagovat na vaše komentáře k tomu, jak se vám to líbí nebo nelíbí. Počká to oblok posunu ten schod, já udělám takhle a teďka uděláme takhle a sem dáme dřevo. Ano, takhle dřevo, tady to zase skopneme. Chci, aby to bylo co nejméně do toho okna, že jo, takhle ten jeden blok tam bude, no. Tak, tak. Já jde moc. Sklo. Tak, výborně, další patro zabezpečený. Kolik je tady úroveň? 10, paráda. Čili tady jsme měli takhle, čili teď to uděláme zase tak. Klasika, tak. Tohle je do dřevo. Kopnou tyhle nahoře. A prosím, já si myslím, že to dneska zvládnem. A počká to ještě, že tady vlastně musíme takhle podepřít. Když tady zase nebude budou to okno úplně zbytečně, že to ne. To necháme bez podepření. Tyhle schody. Tak, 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 tak. Zase doplníme okna. Teď jsme minule neudělali, protože vůbec jsem se nevzal sklo, že dneska to zvládneme, hop, hop. Tyho, co je to porodit, co vypadá hustě. No a jenom, co? Máme, ne, už jsme se tomu zombíkom o té ovce. Počkat, mám já peaceful náhodou? No, peaceful, dobré. Jsem se lek, jestli nemám peaceful, ale dobrý. Já jsem si ale není zase zkoušel něco za kamerou, ale v kreativu, takže jsem se nebyl jistý, jestli jsem to zase přepnul zpátky na obtížnost, nebo jestli jsem nechal ten peaceful. Jsem se nebyl jistý, že jsem chtěl mít jistotu. Paráda zase 10. To je zasvětlení, by to mělo být v pohodě. Tak. Sklo. Docela to sežere sklo, teda, jako musím uznat. No, to bude to pěkný, bude to pěkný tohleto. Říká takhle.
dřevo. A raz. A blbě. Raz. Já už mě obírá jídlo. Dobré. Já je to byla chyba. Tohle byla chyba. Sakra. Teď to ještě spadlo dolů, ne? To dřevo. No jasně. Já je to bylo špatně. To už mám propojený celkem dost. Kráso. Já už budu za chvilku nahoře. Možná to spadlo tady na tu stranu. Jo, tady je. Dobrý. Ty kráso, to celkem letí ty skory, ty to jde docela dobře. To. Nahoru a tam vrátíme, hej, to potom se jde hrozně blbě. No. Tak pojď. Třeba vrátit. Tady to rovnou osvítíme. Aha, já už jsem nahoře. Tak to. Počkat, než dáme ten schod, ať už sem nepadám. Dobré. To je spojený, tady okna jsou. Že jak už jde tady sklo, tak tak. Tak. Tak, čili to je tam to. Teďka ty dva staky. Ještě, dobré. Tak tak, dobrý. Ano, paráda, všechno to mělo být. Teď budu potřebovat dřevo. Tady uděláme ještě jedno, ale to nebude klasický patro, tady to uděláme malinko jinak. A hnedka uvidíte jak. Jenom to tady vyplníme, to bude klasický design, ale nahoře to bude vypadat trošku jinak. Tady ze spoda to bude vypadat úplně normálně, klasicky, takhle. Že je schod. Dřevo, říkám dřevo, a zase 44. Schod, výborně. Tak, a teďka mě půjčte ty ploty. Já uděláme nahoře takovou rozhlednu menší, vyhlídku spíš. Přece jenom kvůli tomu ta budova je postavená. A je to blbá vyhlídka. Tak. Osvítit zase střechu. To bych viděl, že to dáme točku sem. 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 Tak. Tak. A tak. Všechno. Ne, ještě sem. Tak, trošky mě akorát vyšly. To jsem rád. Tady zase poty mám. Jedna. Sakra. Dva. Ještě jeden bych potřeboval. Pomocný blok. Aha, výborně, to se mi líbí. A ještě se nám trefí, dobré, tři. Tady to bude to samý, takže to je takhle. Jedna, dva. A to je zrovna blbě. Toho jsem se bál. Takhle. Ne, sakra. To tady tohle nikomu nedoporučuju, to je hrozně blbý, takhle se mám na to trefovat. To nejde na to, tak takhle. Raz, dva. Ty máš zase blbě. No já takhle na to vidím, takže bráno musím skákat. Tři. Ten jorda, ten bot je vyšší než blok normální. To je právě ten vysoký jako blok, a on to je, tuším, jeden a půl bloku vysoký. Tak to. Výborně, že tu máme podpěry pro střechu. A teď. Teď to bude sranda, teď by se mi hodil kreativ. Ale bohužel tady mám, takže se malinko improvizovat, že tady to zrušíme. Se chci dostat takhle. Schod. Říkám, jak potřeba až nahoru ten schod položit. No, co bych potřeboval takhle až nahoru ho položit. Až na ten pod bych ho potřeboval. Potřebuju bloky. Jo, výborně. Tak to na to. Teď tady na to vylezu. A potom se zase po těch blokách skopu dolů. Jaj, blbě. Dobrý, ale chytil jsem ho. No a položu tam.
To mi tam normálně nejde položit. Krása, proč tam nejde? Hej, on tam normálně to nejde. No, konečně. Je zajímavé, proč to předtím nešlo. Tak to... Jak to uděláme? Uděláme jeden, neuděláme jeden přejít, uděláme to takhle. Jo, je to, co se už že zahučím dolů. Jako, aby se mi nic nestalo, má feather falling, ale... Nechtěl by se mi to znovu vybíhat nahoru, ty schody. A překvapuje mě, že to nejsou žádný příčely, tyjo. Noc za chvilku bude končit a možná vychází slunce dokonce. Ej, to vypadá hustě, ale... Myslím, že mám náhleďák. A říkám, tyjo, žádný příšery, všem tu obtížnost mám, ale prostě tady nic není nikdo, žádný příšery. Řekl, že by mě to vadilo, ale prostě noc končí, takovýho místa tmavýho tady je, ale ani jeden mob. Já dobrý, chytil jsem ho a začínám hrát nostalgická hudba, čili já vám ji zesílím, odmočím se, užijte si nostalgickou hudbu a já jdu stavit zatím. Uslyšíme se, až to dohraje. Až to dohraje. Tak jo, hudba nám dohrála a je došly schody. Mě došly schody, čili já si jdu dolů někdy najít krafťák a jdu si do krafti další schody. A proč to běžím po schodě, když si můžu hodit perlu? Nechápu, takže perlu... Dobré. A dneska to je bez lagu, to jsem fakt rád. A je tady přece jenom mob Creeper. Třebu krafťákou, ne asi až tady, co? Čili asi do krafti mám aspoň dalších 50 schodů. Tak měl bych potom ještě tak nějaký do zásoby na příště zase někdy. Až nebudu potřebovat si se někdy, ale určitě si nějaká se přijde, to najde. Čili rozkraftíme klidně tohle všechno. Taku asi bude stačit. Říkal jsem sice 50, ale beru půl staku taky. Jak řeknu vám to pokládání těch schodů, tyjo, to bylo peklo. No však jste to viděli. Ty ovoce to vypadá hustě, ta břízová střecha. Wow, se těším, až to bude hotový.
ještě potom musím vám tady dodělat střechu, ty krása tohohle spodního. A podlahu ve spod. No tak máme ohráno 18 minut, čili to jsme možná teoreticky mohli aspoň tu podlahu stihnout dneska. A tady to už můžu skopnout, kdy to tady není už potřeba. Jsem tady měl minule. Tak to se normálně, že to přeskočím. Víš, jsem držel šip, tak jsem furt na tom schodě šel. No spíš po tom schodu šel. Je? Vypadaj dobré. Teďka s tím musím šetřit. Teďka jsou schody docela nedostatkový zboží, takže... Říkám, že tím musím šetřit, teďka jeden takhle zahodím, no to snad ne. Že pomocný blok. A nebudete se ty slaby taky ještě využiju, víš, nevím, jak to bude vypadat, ale zkusím je ještě využít nějak. Mám takový nápad, jak by to mohlo být, ale uvidím. Tak to... Ale paráda, akorát to vyjde, čili jeden schod plácnu takhle, druhý schod plácnu takhle a máme to. A já se říkám, jak musím zase dostat zpátky dolů. Myslím na tu verandu. A tady to bude problém. A dobrý, nebude. Nebude to problém, takže... Je pomocný blok, tam bych to klidně zarovnal. S tím bych problém zase takový neměl. Takhle, aby to bylo zarovnaný. Tak si, to tu je. Máme nahoře se spawnout nemůžou. No za to vypadá i bloky. A já jsem blbec, protože já chtěl ještě ty slaby. No nic, tak jdeme ještě ven na chvilku. Sakra. Tak to, aspoň tady to bude taky jako pomocný blok. Snad mě to jde okolo. Chtěl bych to totiž takhle ještě tak okolo prodloužit, když nevím, jak to bude vypadat. Odkopat se to dá vždycky. A chtěl bych to zkusit, třeba to bude vypadat hezky. Nevím, já takhle cít pro designy mám, či já nejdřív musím něco postavit a pak teprve zhodnotím, jak to vypadá. Nedokážu si to představit. Předtím, než to vidím, tak se nedokážu představit vůbec, takže... Ty krásně ty sebe nevídou, no mě jebne. Poslední. Ach jo. Nechce se mi lítat dozadu až. Nechám se ho tady ještě, že bych ještě potřeboval. A toho už by mě snad mohlo jako vít. No i když. Krásu tři, pojď. To si děláte prdel, jeden slep. A kvůli tomu musím zase vyrábět čest? Ach jo. Ach, pojď. No i tak si rovnou vyrobíme ještě nějaký. Z tohohle všeho. Tak, dobré. Ať máme zásobu a tohle tady nechci. Toto tady bude jistit. Není zde to dřevo. Ty krásu. No, teďka bacha. A chytit. Nechytil. No nic. Slep. Máme se podívat dolů, jak to vypadá. Zároveň si vezmu tu... Zároveň si vám vezmu ten blok ještě. To spravíme. Perlu jednu. Ne, ten blok tady. Bude se hodit. No. Ukaž, jak to vypadá z dálky. Chci to vidět z dálky. Tak se ukaž. No a ty krása, já si myslím, že to nebylo tak špatně. Co myslíte? Já si myslím, že tady takhle s těma slabama mohlo být. Či já jdu ještě udělat ty podlahu LVC. Nic se nenarodilo. Takže já jdu ještě teda udělat podlahu. Tady dole. Okidoki, takže...
Víš, nevím, jako z těch bloků nemáme, ale já už to udělám za kamerou, stejně máme nahráno 23 minut. Čili tohle bychom měli mít. Já můžu asi odkopat už tu cedulku, že to už si dodělám za kamerou, tady ty drobnosti, jako je ta podlaha, jako je střecha. Já si myslím, že to asi můžu odkopat cedulku, co mám doma. Vrátíme věci do skladu. A tenhle díl budu moc ukončit. Za 25 minut. Říkáme nahrát 24,5 podle stopek. Tak pojď. Tam si dáme cedulku dolů. A já si rovnou doberu pedli, že jsem doma potom. Takže pak je vyhlídka. Tady někdo postaví tam nadizajnovat vyhlídku na vodopády. A to bylo. Další úkol. Je hotov. Takže počkej, já jsem to říkal, takže vzal jsem si poslední, čili teďka první dva musím. OK. Teď si vezmeme třeba ten první rovnou. Tady můžu uklidit sklo, sklo. Ještě co, torče si nechám. Už asi nic, víte kde do skladu. A tohle zrovna nepotřebuju. Teď se to nějak seká. Teď mám 9 FPS, dobré. Už se ho spravil aspoň na těch 22. 26, 28, 20. No, no, zase koukám si k porodnici. To nesnáším tu porodnici tady v tom fakt. Nic tak po dřevo. Takže to je 13 plotů. Schody. No počkej, nejdřív jsou sledby, takže slep, slep. Schody. Dneska jsme využívali jenom břízový dřevo. Takže dřevo. Šípy. Takhle dřevo. Teď zase tady z těch 6, ať mám zase nějaký tyčky do zásoby, udělám takhle 12 tyček. Dobré. Z toho udělám 12 tyček a je to. Tam není těch 6, prostě je další slot zabraný, tak. Jo, ještě krafták mám a mám 8 FPS, zajímalo by mě proč. Ještě krafták. Další. Už 25 a to jich je spousta, roze se to jich po světě ještě. Tak pojď ještě drávu, línu. A máme to. Zajímavý je. Vidíš, na to tak kouká, proč je zase tady to vypnutý. Sakra. Proč se to furt vypíná? Vždycky jsem si na to vzpomněl, jsem si ho nespomněl to zapnout před záznamem, čili mě zajímalo, proč se to furt vypíná. No, to je dost, já jsem si říkal, že se to ozve. Já se ještě skočím rychlostí vyspat. Jirko, že zase zapadlo slunce, je noc. Takže dneska jsme teda dělali další úkol tím a tím dílem. Čili v příštím dílu asi zase bude nějaký odpočinkový téma. Možná budeme zase těžit, nevím. Uvidím, ještě zase rozmyslím, co budeme dělat. Tak. Kábl. No, na to, že to bylo plný. To pomaličku asi ubírá. Jo, tak, takže my se tam vracíme. No ne, vracíme, jdeme to ukončit. Ale mám 2 FPS. A místo mě docházet nemůže, protože nejsem začal natáčet, jak jsem měl ještě 180 GB volného na disku, takže mě zajímalo, proč mám 0 FPS zase. Tak už to jdu ukončit, jak mě nejka nezlob. Toto se fakt nedá, mám. No, 20, pojď. Já už to ukončím, jak nezlob. Krásu tím stylem se tam nemám šanci dostat. Ježme, já to tady zase rostu už. Už to zase rostu, ty krása. Já jsem se chtěl jít ještě pak Kairon kolem farmě, no tak to už padá teda. Mě jsou 8 FPS, kam tam ani nejdojdu.
Teď nemám moc, ani já bych vyšel schody. To máme to ještě zabije, no to snad ne. Kde to můžu mám 3 FPSka? Za sekundu. Kromě se asi umřu, já budu hodně až to nejs. Nezdržuj. Jest, děkuju ti za 15. Díky, díky, díky. Ty má, já už z toho rostu. Ne, já nechci dolů, já chci nahoru, sakra. Jest, děkuju ti za 20 FPS. No, ale ty to se spravilo, co to je? Já se na ten počítač asi budu muset nějak... Asi si stáhnu ten CC cleaner, uvidím. Co mě nadělal kámoš. Tak lidi, jak já to tam dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí, hlavně se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte o hodnoti, rád si naše hodnoty přečtu, mám se na teďka ty lagy někde na tu poslední minutu, ale no, teď mám zase 30, no tak, no už zase ne, teď mám 25, no, to je jedno. Tak jo, a já vám tam ještě jednou děkuji za shlídnutí, hlavně se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte o hodnoti, rád si naše hodnoty přečtu, dneska jsme teda dodělali další úkol, co jsme měli na úkolníčku, další cedulku jsme ti tudíž mohli odkopat a uvidíme, co budeme dělat jako příště. Tak, čau, ještě jednou děkuji za shlídnutí a zase někdy. Ahoj.